Zdarec, je to tady. Dneska se otevřel nový tramvajový tunel na kampus a je to samozřejmě jdu otestovat. Tak jdem na to. A jsme tady. Nový terminál nemocnice Bohunice se právě dnes otevřel. Jsou tady tramvaje, trolejbusy a navazují i regionální autobusy. Mezi vybavení zastávky patří elektronické panely s odjezdy a taky bezpečnostní kamery. Vypíchl bych hlavně dvě věci. Za prvé, extrémně krátké přestupní vzdálenosti a za druhé, tady tyhle ty skvělé přístřešky. Díky tomu na vás nebude pršet. Ještě se jdem podívat na zastávku Západní brána. Tak pojďte. Minule byly eskalátory ještě zavřené, ale dneska už se můžeme projet. Reálně to tady vypadá jak v metru. A můžete se aj posadit na lavičku. Perfektní vychytávka je, že tady bliká obrubník, když jede šalina. Tato nová trať pomůže 10 000 lidí každý den, což je totální pecka. Doufám, že máte taky radost. Tak čau!